Marí. Já nechci gumu, já už mám gumu. Dobrý den, vím. A dneska už je čtvrtek. Já jsem se vám neozvala o víkendu, protože jsme byli úplně hotoví, že lásko? A neměl tak kraví. Já stavím. A Amara tady staví. A já si jdu udělat kafe. Zapálit si. Klasika, znáte mě. A... Mě není schopný říct, kdy pojedeme do toho Brna. No. Já tě mami vidím. Jo. Na foťák. On mě tam vidí. Ale ještě jsme se teda hodit, jo? Jo. Jinak úterý, středa jsem se dozval, protože jsem měla odpolední, takže to bylo úplně mrtvo. A dneska mám teda volno, tak se vám takhle rozdívám. Aspoň nějak tak málo. Tak, krásný to čas. Kalička, jak tam vidíte, ještě můj nákup. A dva salámy jsou ledničce, jinak bude 11.50 hodině. Já se teda ještě musím omluvit za svůj hlas, protože to víte, rýmička je svině. A já prostě, já jsem chlap, já umírám na rýmu, protože já nesnáším plnej nos. Jinak za hodinu se sebe, chceme se najest a jet konečně. Jinak, jestli se ptáte, kam pojedeme, tak pojedeme do Brna, pojedeme se všichni tři vyfotit. Možná, když si to svolíme, či tak vám řeknu, proč se jdeme fotit. Já už teda rozpolu friťák, Mareček si odhlasoval hranolky, budeme mít rybí prsty s hranolkama. Stál se do vyfadží, popím kafe a když se mi to tady osvaží, tak uděláme co zase. Se mně stala taková věc, že jsem zapomněla na rybí prsty, že smažím a prala jsem si štětce. Já teď jdu teď tady uklidit a štětce teda suším tady, tady je sušák, protože peru prádlo. A jinak tady už to zmizlo, tady akorát visí jenom pracovní bunda. Ale jsou dobrý, dnes jsou spalený. Jedu teď na kraje trečátka a jdu se oblíkat, konečně dobít kafe a jinak. Už jsem ze sebou něco udělala, takže vypadám jako člověk. Já už teda tady takhle obědvám, udělala jsem si takhle rychle účes. Ještě teda nejsou oblečená, ale to se obleču až sejím. A my se vlastně jedeme fotit na průkazky. Takže já jsem komplet a my vyrážíme. Teda až na boty, ještě dole si budu dala v kozačky. Není už zima. Už je teplo. Je tam papír místo. Tačka vyžírá a budeme vyřizovat. Trochu morbidní téma, ale taky to patří k životu. Pat a mat. Tak mám jebe sem. Jo. Tak, že prek podle dcery uvidíme. Asi se bude fotit jenom malej, no uvidíme. Tak tady u nás je to zacpaný. Já si to vyparuji. No. To je šílený toto. Pro vás sakra. Krmíme autíčko a Mareček má strašnou žízeň. Takže... A nestíháme. Jsme tady. Nestíháme tak, že to... Já se jdu kochat. Tak taková je tady tma. V tuhletu dobu. No, pěkně se tady selinko snívá. Jak jsem spocená, uřícená, tak normálně teď konc. Tak jsem si sunala tu kapelu, tak mě je úplně zima. Uj, to vidím asi takhle převlečení. Ažišmarja, to byl mokrý zára. Šílený. A my jsme doma a pravděpodobně asi půjdeme na fotky. Budeme vybírat fotky, které budeme posílat. To je noskové. To je ta svatební agentka a
Mám chuť na bábovku, uvidíme si dělat bábovku. Jelikož jsme totálně vyčerpaní a unavení, už pak nemůžeme. Pavel nahoře usíná a bude za 10 minut 3/4 na 8, už takhle řeknu, to já jsem říct, že je půl 8, ale podívejte se sami. Tak prostě zbalím rohlíky a takhle salát. Půjdu si nahoru zase zpátky lehnout, protože zítra mě čeká 5 práce. Máček, že se rohlíček se špičkem, tak myslím, že tomu splním, protože tady mám rohlíka a anglickou slaninu. Jinak, na fotky jsme se dívali, teďkom to ještě musím to paní Noskové poslat, jinak mám se si vzal župan, jak jsem jako po tým normálně na doma oblečená. Mám tepláky a mám tady triko s mým rukavem. Podotýkám, že nemám tu podprsenku. Takže prostě říkám, my jsme leželi. Já jsem teda jako nespala, já jsem koukala ty fotky. A ještě jsem si tak, asi 3 fotky jsem si stáhla. Ne, 4. Vlastně 2, co se týče jako té výzdoby na hostinu, pak jsem si stáhla nějakou kytici. Jednu jsem objevila krásnou a potom ještě jednu fotku s medovkama. Tak se mi strašně líbily. Takže já si půjdu zapálit, když půjdu nahoru. A budu posílat maily. Já jsem to spletla, takže máme moravský a junior. K tomu 4 rohlíky, jako jsme na to 3, no tak to snad to sníme. A spletla jsem ještě jednu věc, že nebudu posílat maily, ale budu posílat mail. Takže jenom jeden a vybíla se mi do toho batéka, aby toho nebylo málo. Tak, to by bylo asi z dneška vše. Bum. Já se vám hlásím ještě na 9 a kluky mám nahoře, Pavlově bože špatně, takže uvidíme, co z toho vyleze, vám, že nebude nemocnej. A slyšíte sami, že já mluvím jako přes ten nos, to je úplně se šilný. Já jdu si dát teď poslední cigaro a budeme spát. Mail teda dneska poslat nebudu, protože to je prostě sednout k tomu, nacvakat tam ty fotky. Musím je samozřejmě vyhledat, protože to mám uzavřené v skupince na Facebooku, takže musím vytáhnout. I když mám teda v počítači, ale teď upřímně nevím, kde je mám, prostě byl by to zdlouhavý proces a u toho počítače strávila minimálně 2 hodiny, teď když se tak koukal na hodiny, tak by to bylo tak do 10 hodin. Takže prostě to nechám na někdy jindy, nevím teda, na božskou jindy. Jinak se mám ozvu zítra ráno, zítra teda jdu do práce, ale rozhodla jsem se, že se vám teda možná ozvu v ozovkách, jestli bude čas tu kameru zapnout, ale myslím, že jo, protože mám odpolední, když nebudu stávat pozdě jako standardně, většinou, když mám odpolední, tak stávám kolem 9:10. Občas se stane, že i stanu v 11, protože prostě člověk je tak unavený, jak si když jsem dělala poslední těch 6 rolů v práci, no, tak to prostě nešlo. Já už tedy nebudu kecávat a tímto ukonču definitivně dnešní den. Dobré ránko, já pozdravím u snídaní, mám mysli s čokoládovými lupínkama a se sušeným banánem a teď si jdu dát cigáro a kafe. Tam mám teda vybitý baterky a teď se mě uvořívá mýko, aby se mě vlastně rozpustily ty lupínky a je to teplý a je to dobrý. Mě to potřeba prostě chutná, možná to někomu z vás připadá jako prasárna, ale já to takhle miluji. A je. Něco po půl 11. Stávala jsem 10. Takhle to tady vypadá, když je ta čokoláda rozpuštěná, zamíchané ty banány do toho. Je to to mysli s tím ovocem, co jsem si kupovala teďko nedávno, tak chci ochutnat. A projíždím svatební bazárek. To je tady velice zajímavý téma, jestli máme stejné šaty oblečení jako šatu. No, taky tam chci napsat, že mám opačný problém, že když si koupím šaty, které mě jsou na výuku dobře, tak zase do nich nemám co dát nahoře v tom korzetu, no prostě v tom prostoru, kde mají být pesa. No. Ale samozřejmě, co se týče jako oblečení a na centimetry, tak by to mělo sedět na vaši velikost, to číslo, takže já mám 42, 44, jako když to číslo neexistuje, něco mezi 42 a 46. Říkám vám na dýhuku, protože abych, že já do toho, vidíte, nemám co dát samozřejmě, takže to jdu napsat. Jinak stávala jsem pozdě, protože jsme až do, jestli do půl 11. projížděli fotky svatebního oznámení a já si ukládala fotky
svatebního oznámení, protože jsem se rozhodla, že si ho budu dělat sama. A nevím, jestli si budu dělat i vývazky, to ještě nevím, to se ještě rozmyslím. Já jsem se vám včera neozvala, protože už jsem byla úplně vyřízená. Upřímně teďkom nevím, jak vypadám. Každopádně 11 hodin, já jsem se konečně dostala z postela. Totálně se mě nechtělo stávat. Brutálně jsem byla včera unavená. Jste zase nerýmí. A... teďko přemýšlím, kde mám chlapa, protože za půl hodiny mě má odvážet na vlak. A není doma, takže to mě taky takový zajímavý. A já si jdu kafe, jdu se oblíz a jdu něco za sebe udělat. Upřímně mě už tento týden totálně nudí. Nejvíc mě na tom ubíjí to, že nebudu mít tento týden už ani dovolenou. Teda dovolenou, co to plácám. Nebudu mít volno, tak. Já mám vlastně až příští týden v úterý volno. Ale to se asi v pondělí už neozvu, v neděli to ukončím. Ale včera to v práci docela uteklo, nebylo tolik lidí a tak jako jak člověk nestíhá furt a já nestíhám si sepisovat věci, jak do diáře, tak do svatebního deníku. Je to šílený. Tak, kavička, sleduju story, doufám, že to stihnu sněst. A oni mají jako za 4 hodiny odvážet, no už ani ne. A je fuč, takže to je zajímavý. Já doufám, že se tady nebudu 4 hodiny honit, tak ten blbec. A on nakonec nepřijde. Radši ho jdu prozhonit, tohle rychle vypít. A vykouřit cigáru. Takže já už jsem oblečená, teď mám vypít rychle tu polívku, protože nemám čas sněst, tak ho prostě vypiju. Mám česnečku, tady tu od Knor. A je 4:30 a já jsem teda oblečená a čekám, jestli teda zavolá nebo prozvoní nebo něco, protože říkám, že jsem úplně na dvě, takže já to jdu tady rychle skladit, kudě zbavit. Takže mladček, jak vidíte, i já už jsem obotá, dožeru tu polívku a můžeme jet. A nevím, jestli se ozvu, až přijedu, uvidím, podle toho, jak se mi bude chtít a podle toho, jak budu upnavená. Každopádně je 40 a mě to jede 54. Tak zdravím, já už jsem dojela dom a dneska nemám zážitek z práce, ale mám zážitek z vlaku. Kdy jsme prostě pokračovali dál bez jedné paní, protože ona si zapomněla cvaknout lístek. Tam, kde jsme nastupovali jsme v Brně, tak v Brně si zapomněla cvaknout lístek a na další stanici, že si ho teda půjde cvaknout. No a paní průvodčí šla samozřejmě, jo a křičte to. Já jsem byla u toho, ona pak volala s tou na další stanici. No, protože paní nenastoupila zpátky. Já jsem zabraná na konverzace se sousedkyní, takže trošku toto a teď zpět jeli a teď já tak koukám jako, protože jsem si tak jako na to vzpomněla, tak jako koukám vedle, co tam jsou věci a paní nikde. Tak jako koukám, kde je ta průvočí. Ona pak teda volala na tu předchozí stanici výpravčí a hlásí takový, no tak to nevidíte, jako v té tmě, jestli někdo jde, nebo nejde ještě v černým oblečení, že to nemáte šancu vidět. Já jsem si v tu ráno vzpomněla na tu paní, která mě prosila, jestli bych nepůjčila na jízdenku nějaký 350 korun a teďko nekecám kraviny. Ale myslím, že v nějaké takové cenové kategorii se ta jízdenka pohybovala. A prokázala se v ní občanský průkaz, takže opravdu pocházela někde z Tramtárie, někde to bylo na konci Čech, jižní Čech, nebo někde tam. Opravdu 300, kolem 300 km odsaď, takže jako výborný. Manžel ji tady nechal, jako jestli já se něčeho bojím, tak je to jediný zají toho, že já budu někde, že někde zůstanu vybitej telefon bez peněz a nebudu se mít jak dostat domů. Tohle já se nejvíc bojím, nebojím se pavouku, nebojím se štíru, nebojím se já nevím čeho všeho, nebojím se hadu, ale tohle já se bojím nejvíc, protože vím, že třeba i ten pavouk se mi bojí víc jak já. No, bych to zkrátila, no. Tak věci teda nechá paní Jelaš na konečnou, což je nějakých, kdyby to 20 km, tak už je takových 50, takže takových 50 km. Takže nechá věci tam, asi je tam ráno vyzvedneme. A
ještě mě říká, kdyby si aspoň vzala tu kabelku. Ona měla tady ještě nějakou kabelu nebo něco. Tak si snad vymluvil svou kabelku nebo ten telefon do kapsa nebo prostě něco. Mě by vůbec nenapadlo, když teda jdu si cvaknout tu jízdenku. Jenom vyběhnout. Schválně mě napište do komentářů, jestli by vás to napadlo jenom tak vyběhnout. Jenom s tou jízdenkou. Nebo prostě jako, já bych si vzala aspoň ten telefon, když už ne tu kabelku, tak aspoň ten telefon proboha. Nic, já už jdu nachystat něco k jídlu a je skoro čtvrt. Tak, rychlá večeře je na světě, zbytek pařížského salátu na tom vajíčku a rajčátko na obyčejný chlebu a já si jdu konečně přečíst komentáře ke svému příspěvku na svatební bazárku. Takže já jsem po večeři a než půjdu spát, tak si tady ještě čtu komentáře k příspěvku, který je tady dala jedna slečna, která má svatbu za 14 dní a propíhla si hřebíkem prst, má to, k tomu takovou fotku a je fajn si takhle předávat rady a zkušenosti nejen s budoucíma, ale už i s bývalýma nevěstama. Takže si tady budu pročítat komentáře a to bude asi dneška všechno. Já se vám ozvu až zítra ráno. Krásné dobré ráno. Já se tady dívám na komentáře a musím vám prostě ukázat, co ostatní dokážou vyrobit. A je to úplně nádherný. Třeba toto. To já prostě jako nedejchám. A dobře, jako dejchám, jako já nemůžu dejchat, že jo. Ale tak jako podotýkám, že jsem dávala dotaz, aby se pochopili na tom bazárku nevěsty, co si vyrobila sami. Tady jsou úplně nádherný vývazky. Ne, tady to není. Ale to někde jinde. Tam je toto. Takový jednoduchý. Jo. Ale tady ty vývazky, to je úplně toto. Nevím, co to tam vidíte. Ale to je úplně boží. No a to oznámení, jo. To jako nemá chybu. A pak ještě jedno, a to taky nevím, také lalala, tady, a tady mám druhý, na druhém bazárku, a to tak jako, co vám ukážu tohle, paní se pochopila, že to udělá jednou dceři, a od té doby to dělá každému. Akorát tam není vidět, že to je zelená barva. To je tak debilní světlo. Já to zkusím stlumit. Jo. Tak. A je prostě jako je to na třeba toto. To já jsem to něčera čučela. A to se mi strašně líbí tady s těma. Tady někdo miluje Star Wars? Jo? Mně se právě líbí na tom, že každý to má originální. A není to prostě, kdyby to buď to z toho e-shopu, nebo tohle je úplně nádherný. Něco takového bych chtěla právě udělat za ostří se svinou. To taky vypadá dobře. Takže asi tak. Takže já se jdu ještě kochat teda, tak o to vypít to kafe. Opřímně nevím, co dneska budu snídat, protože mám totálně plnej nos. Jinak je 10:30. Tak jsem si předělala kabelku a když jsem dělala čistku, tak jsem našla klíček. Takže jako dělejte to taky, protože podzimně určitě tam najdete nějaký poklad. A ještě mě bavilo prostě ta dvě kabele, takže to mám takhle. A to mám vlastně všechno. Tady mám knížku, tady starý diář, teda starý deník, tady mám tu taštičku, co nosím do práce, tady mám kosmetickou, tady mám pleště. A tady mám svůj normální diář, co svatební deník. A tady mám takový ty svatební blbosti z toho. Tady mám fixe, tady mám taky něco.
nabíječku sluchátka, tady je peněženku, klíče a budu si tam dávat i telefon. Ten mám teď tady. A máme něco po 10:45. Takže já si jdu něco nahoru podělat a připnout se. Takže máme skoro 10:45. My tak 40 vyjíždíme. A tady je můj outfit. Boty jsem si kupovala u nás. A legíny v tom Penny. Jsem si kupovala ty troje. A tady tohle myslím, že ve Slavkově, ale to už je díl. Už vážně nevím, kolik stát. Jinak tady mám takové úlovené sekáče. Tričko taky. A svitery taky. Samozřejmě i šátek, takže. A vím, že tahle kabelka se k tomu absolutně nehodí, že by se k tomu hodila nějaká malá desení černá, ale vlastně já teď nemám jinou možnost, protože toho hodně spoutám. Tak, jdu udělat ještě něco za sebou a asi vyrazíme. Zkusila jsem trochu jiný styl líčení. Tak, nevím, docela. Trnou samozřejmě na svatbu, takže myslím, že něco takového by to mohlo být, ale ne takové, taková fialová, trošku jiná, světlejší, prostě taková hezčí fialová. Něco, jak je tady na tomhle tom. A já vyrážím do práce. Je 11:30, já hlásím příjezd domů a dneska mám zažitek z práce. Boris mě chtěl vylizat kozy. Na to jsem mu řekla, že na lizačku mám někoho jiného a když se ptal na to dole, tak jsem řekla, tak to vůbec to nepřipadá v úvahu. Já si jdu teď každopádně vymyslet něco k večeři, pojím. A pak večerní rutina, jdu spát, předtím si samozřejmě ještě jednou zapálím. Já doufám, že se vám vlog z velikonočního pondělí a hektického týdne líbil. Určitě mě sledujte na všech sociálních sítích, budete mít do popisku. A já se na vás budu těšit zase v nějakého dalšího videa. Mějte se s tím krásně a čaute. Ještě takový malý bonus, jsem otevřela dveře a na naši malou přírodu je tohle velký zázrak. Poprosím toho, kdo má fobii z pavouků, tak aby se na to nedíval. Já se vám musím přiznat, že i já jsem se trošku lekla, to jsem opravdu teda nečekala. A jestli teda vám to i s dovolením posvítím, abyste ho viděli i vy. Jo. Já to teďkom teda dám takhle nějak, aby to bylo vidět. Teď jsem to zhasla. A já musím opatrně, když dám k němu prst, tak vidíte, že je skoro veliký, jak polovina mého prstu, dalo by se říct. Takže opravdu masakr. Ale řekni, že mě není krásný hnusnej. Nebylo to tam slyšet. Tak opakuju, že jsem říkala, že je nádherně hnusnej. Jinak, kdybyste se ptali, co to bylo za vrčení, tak určitě jste si všimli, že jsem si svítila telefonem. Takže to vrčelo od mého telefonu, když jsem prostě přiložila mobil k foťáku. Nevím, proč to dělá. Asi musím vždycky vypnout data a všechno, abych mohla prostě natáčet a přiložit k tomu ten telefon, jak to prostě takhle vrčí. Hold, signál je signál. Doufám, že to chápete, že se soucítíte a... To už bylo teda všechno.